Dobrý den, mé pozvání pro podcast natáčený pro portál Má Evropa dneska přijal Ladislav Zibura. Ladislav je označován na internetu jako cestovatel a spisovatel. A to, že je opravdu cestovatel, nikoliv ve smyslu, že občas chodí na letiště a někam odletí, dokládají nejenom knihy, kterých jste sepsal, ale také to, že je nositelem ceny Hansele a Zikmunda z roku 2019. Možná první otázka, vy jste procestoval sebe velkou část světa. Když se vás lidi zeptají, odkud jste, jak obvykle odpovídáte? No, to je výborná otázka, protože záleží, kde se člověk zrovna nachází, ale často používám právě Evropu. Ale ono to generuje takový jako zvláštní výsledek, že když člověk řekne z Evropy, tak když hovoří s někým, kdo je poučenější, tak na něj tak kouká jako tázavě, jako to si fakt myslí, že jsem takový blbec, že neznám země na tvém kontinentu. Takže nejčastěji říkám, že jsem z Česka a doplňuji, že jsem z Prahy, protože ať z Prahy nejsem, tak ta Praha je jediné skutečně mezinárodně známé české město a zároveň Prahu zná úplně každý. A přijde mi pozoruhodné, že jsou i lidé, kteří znají Prahu a neznají Česko. Že třeba v Praze byli, ale uniklo jim, že je v Česku. Je to snadné odhadnout předem, jestli mluvíte s někým, koho by urazilo, kdybyste řekl, že jste Evropan, protože ví, že Evropa je obrovská, má spoustu zemí a pro někoho bude docela těžké na tom globu i pochopit, kterým směrem vlastně by se měl dívat, odkud jste přijel? No, je, protože moje zkušenost je taková, že je úplně nemožné jako odhadnout vzdělání lidí na první pohled. A ta distribuce vzdělaných a inteligentních lidí je úplně náhodná. Mně se třeba takhle stalo v Turecku, že jsem se seznámil s člověkem, který česal třešně ve svém sadu a mluvil výborně anglicky. Tak jsem se ho ptal, kde se naučil tak dobře anglicky a on říkal, že je jaderný fyzik. No, a to bylo úplně na venkově prostě. Takže si myslím, že to jako trochu těžký předem odhadnout je. No. A navíc to dělá velký problém ta jazyková bariéra, protože zrovna Česko je trochu nešťastný název. Jednak jsme se ještě neshodli, zda teda máme být Czech Republic nebo Czechia. A ono to Czech Republic zní tak jako vlastně trochu komplikovaně, že lidé mají tendenci spojovat to do jednoho slova a koukají na mě a říkají Čepablik a nejsou si úplně jistí. Takže si to trochu komplikujeme sami, ale my ten rozhovor natáčíme v situaci, kdy Evropa prochází opravdu strašně těžkou dobou, protože Evropa nekončí na naší hranici, nekončí ani na slovenské hranici. Do Evropy patří Bělorusko, Ukrajina, část Ruska a právě v těch místech právě nyní dochází pravděpodobně k největší hrozbě vypuknutí ozbrojeného konfliktu možná za desítky let. Jaké z toho máte pocity, když tady tohle v těchto dnech vidíte? Tak taky proto, že Ukrajina patří mezi země, kam často cestuju, tak mě to znepokojuje velmi a mě už ve chvíli, kdy došlo k anexi Krymu, tak mě bylo ohromně líto Ukrajinců, kteří tam žijí, byť vím, že zrovna s tím Krymem to bylo komplikovanější, protože tam velké množství lidí cítilo tu ruskou identitu. Každopádně si myslím, že ta myšlenka toho, že může skončit nejdelší mír v dějinách Evropy, jaký jsme měli, tak musí znepokojovat úplně každého. A co se s tím dá dělat? Já si myslím, že jsou takové dva základní pilíře. A ten první pilíř je, že by člověk neměl usnout na vavřínech a měl by se o ty bezpečnostní hrozby zajímat a obecně by měl být v obraze o tom, co se v Evropě děje. A za druhé bychom měli... Je to válka, kterou nevyhraje jednotlivec, ale můžeme zvítězit jako celek a proto bychom na to měli myslet u voleb a zodpovědně volit lidi, kterým důvěřujeme a u kterých věříme jejich odbornosti. A přijde mi, že tohle u nás často bývá problém, že jako nedůvěřujeme lidem na pozicích, do kterých jsme si je zvolili, ale myslím si, že volit tak, abychom se mohli o svoje představitele opřít, tak je to nejlepší, co můžeme udělat pro řešení jakékoliv situace.
Asi nejsme jediná země, ve které jsou voliči překvapeni po té, co odvolí, koho si vlastně zvolili. Ale než se dostaneme do toho širšího světa, ještě bych se zastavil u toho, že vy jste napsal knížku Prázdniny v Evropě a ta byla také trochu motivovaná snahou vysvětlit vlastně, co je to ta dnešní moderní Evropa, jak funguje společná Evropa. Proč jste se do toho hledal a co vám to přineslo? Tak když to řeknu úplně upřímně, tak pro mě hlavní motivace byla ta, že v době, když jsem začal knížku psát, respektive připravovat, což byl nějaký rok 2018, tak se hodně mluvilo o referendu o vystoupení z Evropské unie. A já mám vystudovanou žurnalistiku a já jsem vlastně jako svým vzděláním jsem novinář a spousta mých přátel jsou novináři, takže se snažím pojímat svoje cesty žurnalistickým způsobem. A viděl jsem tam velkou informační propast, která okolo té Evropy vzniká, protože ačkoliv je Evropa něco, co se osobně dotýká každého z nás a jsme součástí Evropské unie, tak ta informovanost o tom, co vůbec Evropská unie a co dělá, a informovanost o dění v jiných evropských zemích, bych řekl, že velice nízká, protože se tyhle zprávy těžko prodávají čtenářům. Jakmile se v titulku objeví Evropská unie, nikdo to nechce číst, a je dlouhodobý problém Evropské unie vůbec jako dostat do médií jakékoliv informace o své činnosti. Konec konců do nedávna to bylo tak, že v Bruselu jsme měli dva stále reportéry. Jeden byl z České televize a druhý byl z Mladé fronty Dnes, pokud se nepletu. Jako, ale mít dva stále reportéry v Bruselu jako jednoznačně odráží je to, že ta informovanost o Unii jako nemůže být dobrá. A já jsem trochu chtěl přispět tomu, aby se o Evropě mluvilo víc a aby se o ní mluvilo taky hezky a o tom, abychom se v rámci, a nejenom Evropské unie, ale toho svého kontinentu víc poznali. A tak jsem podnikl cestu po rodném kontinentu a myslím, že pojem Evropská unie tam snad ani nezaznívá, ale spousta těch věcí vyplývá z kontextu, protože se vydávám do těch nejchudších i nejbohatších zemí Evropy, vydávám se na sever a na jih, jo, od Balkánu až po severské země, kde vyniká ten kontrast toho, jak uvažují a jak žijí lidé, kteří jsou v Evropské unii, kteří nejsou v Evropské unii, kteří žijí na jihu, kteří žijí na severu, a spousta těch témat se objevuje prostřednictvím těch konverzací, které s nimi vedu. A zároveň věřím, že spousta věcí tak jako vyplývá z kontextu. A že se zároveň ukazuje, že ti lidé, které na cestě potkávám, tak k nám mají mnohem blíž, než jsme si možná mysleli. Myslíte si tedy, Lajcove, že důvodem pro tu obrovskou českou euroskepsi, která podle všech těch statistik je opravdu jedna z největších v Evropské unii, je právě nedostatek znalostí a nedostatek zájmu vůbec si ty znalosti rozšířit? Já si myslím, že k naší národní povaze, jak píše Erik Tabery v knize Opuštěná společnost, patří to, že jako rádi máme ten pocit malého státu, který je utlačovaný nějakým mocnářstvím. To je pocit, který u nás vzkvétal už od dob Rakouska-Uherska, kdy vzniknul ten náš národní mýtus. A ono to jako neobstojí přinejmenším ze dvou důvodů. První důvod je, že vůbec nejsme malý stát. My v kontextu Evropy jsme nadprůměrně velká země a zároveň jsme nadprůměrně lidnatá země. Takže a když se člověk zamyslí nad tím, které státy jsou výrazně lidnatější než Česko, tak jich tolik není, jo? A napočítáte jich asi 8 nebo 10. A myslím si, že tohle je důležité připomínat, konec konců o tom i píšu v knize, abychom se přestali tak jako alibisticky schovávat do ulity a abychom neměli pocit, že jsme tak jenom jako list na vlnách dějin, který nemůže nic ovlivnit. A druhá věc je, že je to taková dojmologie, protože bylo jako silně se rozšířily mezi lidi některé informace naprosto extrémně banální, jako je pomazánkové maslo, jo? To je tak marginální téma. A navíc ještě, když se nad tím člověk zamyslí v důsledku, tak si myslím, že i to omezení pomazánkového másla je věc, kterou by lidé schválili. Vždyť to jsou ti stejní lidé, kteří říkají, no ale
za socialismu, to bylo maso, maso a máslo, to bylo máslo. No a Evropská unie chce to tež, když se něco jmenuje máslo, ať je to máslo. Takže si myslím, že tady máme prostě ohromné množství věcí, které nám Evropská unie přináší a lidé o nich jednoduše nevědí. A taká jako jednoduše uchopitelný příklad může být to zrušení roamingu, že najednou můžu cestovat po Evropě a nemusím řešit data, nemusím se děsit, aby se mi náhodou nezapnul někde internet v zahraničí. A je to úplně úžasný, že můžu projet Evropu, aniž bych jako musel si kupovat místní SIM karty. A zároveň prostě se neví o těch velkých věcech, které Evropská unie řeší. Že v době, kdy mluvíme o zákazu žárovek, tak Evropská unie řeší rezistenci bakterií proti antibiotikům, která prostě už teď zabíjí miliony lidí ročně. Jo. Takže si myslím, že nám jako chybí ty informace a chybí nám informace podané atraktivní cestou, protože mi ještě přijde, že jsou lidi alergičtí na tak, jako jakýkoliv svazácký tón, řekněme. A to, co se snažíme komunikovat jako oficiální cestou, tak může občas trochu svazácky znít a na to jsou lidi taky alergičtí. Chápu proč. Určitě, oni instituce prostě komunikují jako instituce a určitě to není komunikace, která je atraktivní a která jako míří k těm lidem, ale mně se líbí ten bod, který jste zmínil na začátku, kromě toho teda, že máme zřejmě stejnou oblíbenou knihu. Já když své přednášky o Evropě jsem zahajoval tím, že jsme středně velká evropská země, tak se na mě většinou ti posluchači velmi překvapeně dívají. Nicméně, zeptal bych se stejně ještě na další zkušenost těch vašich cest. Evropská unie je 27 zemí, víc než 20 jazyků. Cestoval jste mezi severem a jihem, východem a západem. Často se mluví, že prostě ten sever je úplně jiný než ten jih. Východ je úplně jiný než ten západ. Jak si myslíte, že se všemi těmi rozdíly a odlišnosti je možné a snadné vybudovat něco, co nás bude spojovat, aby ten celek v tom dnešním globálním světě a ten celek nám dává možnost mít relevanci v tom globálním světě opravdu mohl fungovat. Jak je to složité? No, já si myslím, že není otázka, jak je to složité, ale zda je to nezbytné. Já si myslím, že to nezbytné je, protože vlastně stojíme proti ohromným geopolitickým celkům, proti kterým můžeme stát jenom sjednocení. A nejenom proti, ale taky spolupracovat s nimi. Že jo? Takže po boku, řekněme. A ta myšlenka sjednocené Evropy, že už Jiřík z Poděbrad o tom mluvil. A myslím si, že to je něco, co se přímo nabízí. Jo? A myslím si, že vlastně ty problémy, které potřebujeme překonat, tak je čím dál snazší překonat díky tomu, že většina lidí z mojí generace už sdílí společný jazyk, protože se naučila dobře anglicky. A zároveň prostě kulturně k sobě máme velmi blízko, pokud se člověk vyloženě nezaměří na ty rozdíly, které jsou poměrně banální, tak jako převládá u nás stejné náboženství anebo ateismus. Jazyky jsou si nakonec jako v rozsáhlých územích podobné, že jo, prostě velká část Evropské unie se domluví slovanskými jazyky, velká část se domluví románskými jazyky, není to tak propastný rozdíl jako čeština a čínština. A máme k sobě blízko i tou vzdáleností, že díky vlastně infrastruktuře dobře vybudované, tak můžeme přejet celou Evropu autem, já nevím, jako za kolik, za 20 hodin se asi dá dojet z Atén někam za polární kruh, možná za 30, jo. Co z nás dělá nikoli malý, ale kompaktní kontinent. Takže já v tomhle ten problém nevidím a zároveň mě přijde zajímavé, že ty věci už se dějí a dějí se úplně přirozeně. Jo. A my třeba máme pocit, že nějaká přeshraniční spolupráce se bude dít především na úrovni těch velkých nebo rovnou hlavních měst, ale když se člověk dneska jede podívat do pohraničí českého, tak zjistí, že tam už se dávno děje ta přeshraniční spolupráce. Už je úplně normální, že když pořádají akci v Aši, tak počítají s tím, že přijedou Němci a
naprosto automaticky, a to jsme viděli třeba na příkladě té nemocnice v Chebu, která je automaticky zvyklá, když má auto nehodu, tak vozit pacienty tam, kde je to blíž a kde se o ně můžou líp postarat. A stejně to funguje na druhé straně. Takže mně přijde, že se ta integrace děje, ale možná je to občas trochu těžké paradoxně vidět na úrovni těch velkých měst, ve kterých žijeme, protože se mnohem víc děje u hranic. To vaše cestování by určitě nebylo zajímavé a myslím, že by ani nebylo motivační, kdyby všude byli ti lidi stejní. Často se zaznívá od kritiků vlastně toho projektu Společné Evropy, že jeho cílem je dosáhnout toho, aby lidi všude byli stejní uvnitř toho celku. Měl jste ten pocit, že to se někde děje? Ne, absolutně ne. A tak vždyť i heslo Evropské unie je jednota v rozmanitosti. Že jo? Tady nemá dojít nějaké unifikaci, aspoň to tak chápu, ale k tomu, abychom se shodli na nějakých společných hodnotách, které budeme vyznávat, společných vizích, které budeme mít, ale zároveň, abychom jako vzkvétali po boku jeden druhého. A na druhou stranu mi zase přijde jako správné, aby zaznívaly argumenty ze všech stran. Jo. A třeba jazyk je jako unikátní věc, kterou si podle mě má každý národ zachovat. Já nechci, abychom všichni jednou mluvili anglicky, protože je extrémně důležitý pro udržení kultury. A to znovu to ukazuje historie, že každá okupační moc se snažila zničit ten jazyk a zničit ty intelektuály, kteří byli nositeli toho jazyka. Že? A omezovalo se ta komunikace v jazyce té země a tak dále. Takže to jsou jako důležité věci, které si musíme držet. Ale je pak zase spousta těch věcí, si myslím, že je jenom dána jako sentimentem a dojmy. Jo? Výborným příkladem je třeba euro. Já si myslím, že aby někdo dokázal komplexně pochopit problematiku eura, tak musí mít ekonomické vzdělání. A i tak to je tak složité téma, že ho nedokáže pojmout. Ale většina lidí, kteří jsou zaměstnanci, tak jako pohyby kurzu eura pocítí jenom tehdy, když pojedou na dovolenou a to asi za stolik neřeší. Jo? Ale ohromného množství lidí se zásadním způsobem ty pohyby kurzu dotýkají, co jsou prostě jako exportéři, kteří prostě jako musí plánovat, musí kurzově zajišťovat. Každý, kdo investuje do akcí, tak to zná, že ona prostě nakoupí akcie, když je dolar za 24 korun a najednou o rok a půl později je za 21 korun, což je úplně propastný rozdíl. A myslím si, že znovu musíme taky trochu nebo trochu hodně dávat na odborníky a já mám dlouhodobě trochu strach z referent, která zní jako velice lákavě, ale vlastně mám pocit, že lidi nutí rozhodovat o něčem, čemu vůbec nerozumí. A to je typický referendum o vystoupení z Evropské unie. Byť prostě z hlediska národního určení je zásadní, takže jako chápu, že by tahle možnost měla existovat. Ale třeba referendum o přijetí eura, protože já prostě sám nevím, jak bych se rozhodnul. A to si myslím, že díky tomu, že jsem hospodářskou politiku studoval, tak mám trochu lepší vhled než většina lidí. A přesto absolutně nevím. No a myslím si, že jednoduše důležité si přiznat, že některá témata jsou jako příliš složitá na to, aby je člověk posoudil takhle od stolu. No, my právě žijeme ve světě, kdy většina těch témat, když se jde do hloubky, jsou tak složité, že najít někoho, kdo rozumí všemu, to je komplikovaný ale bohužel to je často to, po čem ta veřejnost volá, jako najít nějakého všemocného, moudrého, který ví úplně všechno. Ale s tím eurem jste mě navedl. Vy jste po té Evropě cestoval stopem. Dovedete si představit, jak by to cestování vypadalo, kdyby nebylo euro? Kolik si myslíte, že byste tak měl peněženek, ve kterých byste schraňoval ty drobné, které by vám zbyly z té jednotlivé země? Já když jsem po letech uklízel u sebe a pozbíral jsem všechny mince, malé bankovky, měn, které zanikly, tak z toho byla dobrá kila, která jsem pak dával do těch pokladníček, kam se to dává. Jak by vám to zkomplikovalo, to cestování? No tak já teda teď budu mluvit za sebe, možná, že to někdo jiný má jinak, ale mně přijde, že zrovna to jako vyměňování peněz není zas tak velký problém, zejména v době existence platebních karet, protože dneska už jsou prostě celé země, které člověk projede bezkontaktně, jo, jako je Švédsko. Já ani nevím, jak se jmenuje švédská měna, korunu mají, ale neměl jsem ji v ruce, protože se všude dá zaplatit kartou. A
Myslím si, že jako i vyměnit si tu místní měnu je taky jako vlastně dobrodružství a zážitek, člověk se podívá, jak ty peníze vypadají, tak v tom já nevidím největší devízu Unie, že bych jako nemusel měnit tolik lokálních měn. Tam spíš devízou eura vidím v tom, že se jako líp plánuje exportérům a že je ta měna stabilnější. Nicméně ty hranice, že jo. Já si pamatuju prostě na 90. roky, kdy jsme s rodiči cestovali na Slovensko, do Rakouska. A teď rodiče na mě ještě přenesli, to je zajímavé, já do dneška jsem hrozně nervózní, když jsem na hranici, protože mě to naučí rodiče, kteří zažili ty šťáry za socialismu. A najednou je to pro mě zázrak, když jedu na Slovensko a i jako do exotičtějších zemí. Jedu do Itálie a po cestě jako nemusím ukázat nikde pas, že jo. To je úžasný, nemusím nikde jako stát v koloně. A nemusím koukat na toho protivného celníka, který prostě, a celníci jsou vždycky protivní, já nevím, proč to tak je, ale tam podle mě funguje ten stanfordský vězeňský experiment, ne? Že když ty lidi mají tu moc, prostě tak jako začnou šlapat po těch lidech. A vždycky je to pro mě jako šok, když třeba jedu na Ukrajinu a najednou tam jsou ty celníci a mluví na mě rusky a prostě chtějí po mně věci, u kterých vůbec nevím, proč je po mně chtějí. Takže si myslím, že jako skutečný problém by byl projet Evropu stopem s těmi hranicemi, protože by to byla spousta času navíc. A je to jako úžasný přece, že můžeme jako si jet zaližovat a nemusíme si sebou brát pas a nemusíme trčet na hranicích. A bylo zajímavé, jak to teď vrátila ta situace s kontrolou těch covid testů a očkování. A vlastně mě mrzelo, že se ty kontroly vrátily na ty hranice, protože mně přijde, že to zboření hranice je extrémně důležitý symbol. A fakt mě přišlo smutný, když jsem najednou viděl, že na těch hraničních přechodech zase jsou policisté a zastavují auta. Že čistě ze symbolického důvodu by mě přišlo vkusnější to udělat prostě jako kus za hranicí na silnici a ne na té celnici. Tak to je to, co já jsem zažil, ale stejně to příjemné úplně nebylo. Ale nyní se posuneme kousek dál z Evropy. Vy jste mimo jiné na začátku vašich cest, když jste hodně chodil pěšky, tak jste napsal knížku Pěšky mezi buddhisty a komunisty a taky Už nikdy pěšky po Arménii a Gruzii, či to znamená, dostal jste se hodně daleko. Jak v tom momentu, když je člověk opravdu daleko od té Evropy a v jiné kultuře, v jiném fungování společnosti, co v tu chvíli mu dojde ohledně toho místa, kde žijeme? No, možná vás moje odpověď překvapí, ale vždycky, když někam cestuju, tak dojde, že ta země, kam jsem se vydal, je jako mnohem normálnější, než se může zdát a že je nám nakonec mnohem bližší, protože když člověk čte o exotických destinacích, jako je Čína, tak opravdu neví, co ho tam čeká. Jo. A když jsem se vydával do Číny a já ještě zcela záměrně si vždycky zjišťuji jenom věci, které se týkají dokladů, očkování a těchto jako otázek bezpečnosti a místních pravidel, ale už jako si nečtu cestopisy o daném místě, protože mně přijde zajímavější to prožít s místními. Jsem vůbec nevěděl, co mě v Číně čeká a vůbec jsem ani nevěděl, jestli je možný. Já jsem prošel pěšky asi 900 kilometrů mezi Chengdu a Xi'anem, dvěma velkými čínskými městy. A vůbec se nevěděl, jestli to jde. Že jo? A najednou, když je člověk na místě, tak zjistí, že to jde. No a teď jsem byl v Iránu a říkal jsem si, tak ta země je prostě extrémní inflace, že jo? Právo šaría. Taky zjistíte, že tam lidi žijou úplně normálně. Takže spíš pro mě ten zážitek vždycky byl překvapivě civilní. Na druhou stranu, teprve tehdy, když je člověk jako konfrontovaný reálnými dopady toho, o čem čte v médiích, tak si plně uvědomí, jak na lidi doléhají. Jo? Když čtu o extrémní inflaci v Iránu, tak si řeknu, tak to je asi blbý. Že jo? Ale když je najednou člověk v Iránu a vidí, že vlastně na každém bazaru, na každém tržišti jsou reálně stánky, kde se prodává zlato, protože lidi ukládají svoje peníze do zlata, že vlastně každý mladý člověk drží kryptoměny, protože kryptoměny jsou méně volatilní než iránský riál a
mluvíte s lidmi, kteří vám vyprávějí, jak přišli o svoje úspory a jak prostě jejich rodiče si spořili celý život jako do slavníků a najednou ty peníze nemají, protože mají desetinovou hodnotu, tak tehdy se vás to dotkne osobně. Takže mně přijde zajímavé a snažím se to i zprostředkovávat čtenářům, se vydávat za těmi světovými tématy, prožívat je, protože tehdy se z toho pro člověka stává nějaká záležitost, která je pro něj jinak osobní, protože se to zažila a za druhé je to pro něj představitelné a vidí to v té každodennosti. Já bych dal příklad, tak třeba když vrcholila uprchlická krize, tak jsem jednoduše tušil, že to je nějaká dějinná událost a chtěl jsem tomu být blíž, tak jsme tehdy udělali sbírku oblečení v Českých Budějovicích, zjistili jsme, co je třeba. My třeba tehdy byly zapotřebí malé boty hodně, měli lidi malé nohy a promáčené boty a pláštěnky, pak jsme to vezli do uprchlického tábora v Reské a najednou prostě už navždycky člověk to téma zažívá jinak, když vidí ty lidi, kteří takhle přichází po kolejích. Nejhorší věc, kterou jsem v životě viděl, jako lidi, kteří přichází v noci po kolejích a mají v rukou děti, které se klepou zimou, protože předtím musí přebrodit řeku. No, tak prostě se snažím jako za těmi tématy vydávat a ty věci prostě až tehdy, když je člověk vidí, tak mu jako ožijí v hlavě a nejsou pro něj jenom ta zpráva. A to je báječná věc na cestování, taky to, že si člověk vytvoří nějaký vztah k těm zemím a já dneska, když čtu o živelných katastrofách a když čtu o hrozících válkách, tak se mě to dotýká mnohem víc, protože jsem často v těch zemích byl a vzpomenu si na několik lidí, kterých se to dotýká osobně. Typický příklad byl Náhorní Karabach, který jsem navštívil před 4 roky. My jsme v Evropě vlastně dlouhodobě zvyklí, že ta kvalita našeho života se buď to zlepšuje pomalu, anebo se zlepšuje rychle. Ale vy jste byli ve spoustě zemích, ve kterých jste na vlastní oči musel vidět, že v té minulosti ty země na tom byly mnohem lépe. Ne abstraktní země, ale vlastně ti lidé na tom byli lépe. Jaký je to pocit vidět tady toto? No, ono je to zajímavé, že třeba sentiment po Sovětském svazu, že ten je ohromný v těch postsovětských republikách, protože jak byl průmysl rozmístěný jako po celém území Sovětského svazu a často na prostě území jedné země byl udržovaný jenom jeden druh průmyslu, který se ukázal nebýt konkurenceschopný po rozpadu Sovětského svazu, což je typicky jako Gruzie a nějaké těžba a těžké strojírenství. Tak je to úplně pochopitelné, jo? Protože ty lidi jako skutečně dnešní optikou se mají jako hůř, než se měli tehdy. A i když, to vám řekl úplně každý v Gruzii, jako ze starší generace, pochopitelně, protože ty lidi už asi jako ve svých 50 letech se nerekvalifikují a nezačnou pracovat v IT, jako to dělá spousta mladých lidí v Gruzii, nebo se jako nenaučí jazyk a jako nepřestěhují se za pracovními příležitostmi a je to samozřejmě hrozně smutný. No. Nicméně si myslím, že tady taky určitou roli hraje sentiment, protože když člověk vzpomíná na svoje mládí, tak pochopitelně, že vnímá ty věci lépe, protože byl tehdy mladší, silnější, možná optimističtější a tak jsem vždycky takový jako opatrný v tomto přijímat úplně doslova, protože já taky mám krásné vzpomínky na svoje 90. léta vyrůstání v Českých Budějovicích, ale když to vezmu objektivně, tak prostě jako úplně neuvěřitelný, jak to tehdy vypadalo, zejména pohraničí v těch 90. letech. To si vzpomenu na to, když dneska jedu do Albánie třeba. No. A je úžasný, jaký jsme udělali progres a to byl jako silná myšlenka, kterou jsem si odvezl z cesty po Česku, kterou jsem podniknul předloni a napsal jsem o ní knížku. Jsem objel to Česko po hranicích a najednou kamkoliv jsem přijel, tak tam jsem viděl upravené kláštery, nově postavené silnice, prostě nový rozhledny, nový kavárny. No ale znovu je zajímavý si uvědomit, že prostě polovina z těch věcí, no, asi víc než polovina, byla vybudovaná za přispění Evropské unie.
My se bavíme v podcastu pro Má Evropa, a už se asi blížíme ke konci rozhovoru. Nedá mi to, v české politice často zaznívá výrok, že člověk si musí vybrat, že buď to je správným Čechem nebo správným Evropanem. Já osobně si myslím, že to je nesmysl, že ty věci se absolutně nevylučují a možná se dokonce spíš doplňují. Jak to vidíte vy? No, podle mě se to jednoznačně doplňuje, ale já si myslím, že ten pocit evropanství jako není něco, co vůbec se dá vybudovat zhora, a nechci, aby se to budovalo zhora, ale mělo to být, by to být něco, co lidi začnou cítit sami, no, z dola. A otázka, co k tomu, a já sám to v sobě mám, ale mám to díky tomu, že cestuju a že znám lidi prostě z různých koutů Evropy, ale to většina Čechů takhle nemá. A myslím si, že se shodneme na tom, že je dobré znát rodný kontinent a že je dobré znát jako další země přinejmenším Evropské unie, když už jsme členy Evropské unie. A nabízí se otázka, co nám teda v tom brání. No, a ta odpověď je úplně jednoduchá, jazyky. A já mám pocit, že dodnes, když jako vidím své vrstevníky, tak často mluví anglicky úplně skvěle, ale dodnes vlastně narážím na lidi mého věku, kteří anglicky neumí ale jako absolutně nic. A tady vidíme, že máme ohromnou rezervu, protože to jde. Když člověk vyjede do Finska, tak vlastně vidí, že jako lidé se základním vzděláním mluví dobře anglicky. Jo? Takže zjevně to jde i během toho základního vzdělání. A těch cest je několik, já jednak třeba nejsem vůbec příznivcem dabingu, my z nějakého důvodu jsme jako ohromně hrdí na český dabing, ale dneska už se ví, že to je tak jednoduché, že když se nedabují filmy v televizi a nedabují se dětské pohádky, tak ty děti pak budou mluvit dobře anglicky. A touhle cestou se vydali třeba v Estonsku. A takhle jednoduchý to je, prostě jako pouštět dětem pohádky v originále. Jo. A přijde mi, že tím jako hrozně málo ztrácíme a hrozně moc získáváme. A další věc je samozřejmě jako prioritizace výuky jazyků ve školách, která už asi existuje, ale musíme taky přesvědčit lidi, že to jednou ve svém životě použijou, aby při těch hodinách dávali pozor. No a jakmile se naučíme anglicky, tak to půjde, že jo? Protože jakmile se člověk naučí anglicky, jak se může pobavit s lidmi, když jede někam na dovolenou, jít na dovolenou a nepobavit se s lidmi je polovina zážitků. A zároveň to vnímám i v Praze, kde teď žiju, tak jako často, když někdo přivede anglicky mluvícího člověka na večírek, tak je to vlastně taková jako rozpačitá věc pro ty ostatní, protože se najednou musí mluvit anglicky a za stolik nám to nejde, že jo. Tak si myslím, že jednoduše na tomhle je třeba pracovat a zase je jako skvělý, když lidi znají cizince. A to četl jsem výzkum na to, kolik Čechů zná cizince, a překvapilo mě, jak málo vlastně, jo, a tak myslím si, že jako znát cizince by měla být taková základní občanská výbava, ale potřebujeme k tomu ten jazyk. A proto vítám všechny ty projekty, jako je Erasmus Plus a všechny projekty, které zvyšují tu mobilitu lidí po Evropě, protože je to prostě primá, když člověk má kolegu nebo souseda z cizí země a poznají se, no. A no, takže si myslím, že dokud se jako nebudeme znát, tak si nemůžeme připadat jako Evropani. Jako dokud nebudeme znát občana jiné země Evropy, kromě Slováků, tak prostě tenhle pocit nemůže vzniknout. A my patříme, a to se taky málo říká, ale mezi nejvíc monoetnické země světa. Že u nás prostě žije jako asi 94% Čechů, pak 2% Ukrajinců, pak Slováci. A to je všechno. Jako a 3% cizinců z jiných zemí světa. Taky je snadný zapomenout, jako že kolem nás ten svět existuje, když tu ty cizince nemáme, ale v jiných zemích to takhle není. Možná, že právě proto část politiků iritují ty programy, jako je Erasmus, Erasmus Plus, protože to otvírá ten prostor i pro lidi, kteří by jinak možná tu zkušenost s tím, jak se žije venku, nedostali. A možná je právě proto důležité, aby ty věci se dostávají nejenom k vysokoškolákům, ale k lidem na nižší, k mladým lidem na nižší úrovni ve středních školách. Aby se to netýkalo fakticky jenom velkých měst, ale aby se to dostalo do malých měst a do obcí. Protože myslím si, že v tom Česku je velký rozdíl mezi tím životem v obcích a ve městech. A to je asi, co vidíte, leckde, ne?
Já si myslím, že to je úplně všude, ale zároveň já teda díky tomu, že dělám přednášky o cestování, tak mám Česko procestované docela důvěrně a jezdím do měst velkých i malých a občas někam na vesnici a vlastně mi přijde, že se nesmírně liší ty malá města mezi sebou. Jsou malá města, která vlastně žijí extrémně kulturně, třeba Polička, jo, nebo Rožnov pod Radhoštěm. A pak jsou jako města, která bych řekl, že trochu jako zaspala 20 let naspátek, nic moc se tam neděje, nevzniká tam nic architektonicky zajímavého a myslím si, že to nejde takhle jako zjednodušit, že kdo žije na malém městě nebo v obci, tak vždycky bude vzdálenější Evropě a kdo žije ve městě, tak jí bude bližší. Znovu můžu uvést příklad těch jako vesnic, které jsou kolem hranic a už automaticky cokoliv pořádají, tak pořádají i pro ty Němce nebo i pro ty Rakušany. A v tomhle kontextu mi taky přijde důležité poznamenat, že podle mě nemusíme Evropskou unii přijmout jako kompletní balíček, že teda každý člověk, který žije v Evropské unii, tak musí být nadšený pro myšlenku evropské integrace. Já to takhle vnímám, já jsem nadšený pro myšlenku evropské integrace, ale myslím si, že členství v Evropské unii jde vnímat i pragmatičtěji, a to tak, že je dobré se dohodnout, když už spolu sousedíme a když k sobě máme takhle blízko a že je dobré zrušit cla, zrušit hraniční kontroly, domluvit se na nějaké spolupráci ve smyslu řešení mezinárodních otázek a některé věci si nedokáže ta země vyřešit sama. A to jsou zejména ty nepopulární kroky a taky zase prostě je trochu ku škodě reputace Evropské unie, že některé ty kroky je třeba udělat. A jsou tak nepopulární, že je nemůžou udělat jednotlivé vlády. A v tom je ohromná síla Evropské unie, že je může udělat Evropská unie prostě na celém území a být ten jako trochu externí zlý člověk. A to jsou třeba různé zákazy kouření, že jo. Protože ten zákaz kouření se jako strašně těžko prokazuje, i když víme, že to je prosazuje, i když nakonec víme, že to je dobré pro všechny. A přesně tyhle ty témata, jako je třeba ta rezistence antibiotik, tak to je věc, kterou prostě nemůže řešit každá země sama. To se musíme domluvit. A ta Evropská unie nám nabízí platformu, na které to může vyřešit centrálně. A já si myslím, že tohle je jediná cesta. A kdybychom se ji nevydali, tak nakonec všichni budeme žít ve světě, který je méně bezpečný a všichni schudneme. A já nakonec si myslím, že každý člověk chce jenom to. A to mě tak naučili cesty do zahraničí a konverzace s lidmi, že jsem přesvědčený, že to tak je. Že lidi jenom chtějí ráno odejít z domova do práce a večer se vrátit domů k milující rodině a ráno zase odvést děti bezpečně do školy. Takže lidi chtějí tu práci a to bezpečí. A prostě to jsou dvě věci, na kterých bez toho ekonomického rozvoje a bez řešení strategických bezpečných otázek společně, tak mít nebude. Takže pro mě z tohohle úhlu pohledu je Evropská unie jasná volba. I čistě pragmaticky, aniž bych řešil, jestli teda se máme integrovat a přátelit mezi národy nebo ne. Jako myslím, máte úplnou pravdu. Ono zajištění těch triviálních věcí v tom 21. století vyžaduje využití cest, které dřív prostě nebyly potřeba, protože ten svět se změnil. Ale to by bylo na hrozně dlouhou diskuzi a já bych se vás jenom na závěr, když se zeptal, vy měníte místa, do kterých jezdíte, měníte také dopravní prostředky. Nejdřív jste chodil pěšky, jezdil jste na kole, po Čechách jste se pohyboval v krásném krabicovém vozidle. Zjevně také neměníte svoji touhu zvědavost potom, jak se kde žije, objevování jiných částí. Co bude dál? Jaké máte plány? Co byste chtěl v dalších letech udělat? Tak já teď mám takový velice staromilský projekt, bych řekl. Já jsem se znovu vydal na pouť do Santiago de Compostela, kterou jsem podnikl před 10 lety a teď bych o tom chtěl napsat knížku, protože obecně pouť, pěší pouť je něco, co jsem podnikl vícekrát a mám pocit, že mě to vždycky ohromně obohatilo a rád bych poňouknul lidi, které to taky láká, ať to zkusí, protože si myslím, že to člověka opravdu může ohromně rozvíjet. A zároveň a tím trochu navazu na to, o čem jsme se bavili, tak ohromná devíza té pouti do Santiago Compostela je, že tam člověk potká celý svět na jednom místě a má příležitost se během měsíce seznámit s lidmi z úplně celého světa.
A mně by přišlo jako škoda se narodit do světa, který nikdy nepoznám. Přišlo by mi to jako vlastně žít v bytě a nikdy se nepodívat, co je za těmi dveřmi tam v mojí ložnici. A věřím, že to řada dalších lidí má stejně. A poznávat svět jde buď tím cestováním, a zároveň ho jde poznat tak, že člověk pozná lidi z těch zemí, protože nakonec to je ten, to je to srdce těch zemí, že jo, ty lidi. A přijde úžasný, že na pouti do Santiaga má člověk touhle cestou ten celý svět na jednom místě. A že si s těmi lidmi může pobavit, jo, protože většinou mluví anglicky ty lidi. A tak to je takový můj teď projekt, srdcová záležitost, které bych se chtěl věnovat a cestovat a psát chci nadále, protože jinak je to věc, která mě velice baví. Za druhé je to věc, ve které vidím smysl právě proto, že tady máme dvě generace lidí, kteří se narodili v zemi, ze které šlo cestovat jenom omezeně a to ještě za cenu jako kompromisu, které ne každý chtěl udělat. A přijde mi, že prostě každou knihou, kterou napíšu a kterou si přečtou starší čtenáři, já mám zejména starší čtenáři a dobře se s nimi znám, aspoň trošičku pomáhám tomu, aby mohli prožít ten svůj nesplněný sen prostřednictvím toho, že čtou moje knížky, tak v tomhle vidím smysl a dělá mi to radost a u toho psaní bych chtěl zůstat a myslím si, že je skvělá doba pro cestování a on se o tom moc nemluví, ale i díky pandemii, tak najednou místa, která dřív byla extrémně exponovaná, jako je Island, jako jsou různá safari v Africe, tak jsou lidu prázdná. A myslím si, že ještě pár let prostě bude dobrá příležitost se podívat na místa, kam lidé dřív nechtěli, protože tam byly davy turistů. A zároveň si myslím, že přichází zlatý věk cestování v tom smyslu, že se lidé trochu zamyslí díky těm obstrukcím, které přišly paradoxně. Zamyslí nad tím, jestli do té země fakt chtějí, a nebo jestli jenom chtěli jet konzumovat na území jiné země. A spousta z nich si řekne, že vlastně budou radši konzumovat doma. A tím se podle mě ohromně jako pročistí ten svět cestování, že místní nebudou mít tolik mrzutostí s opilými turisty a zase budou trochu vstřícnější k cestovatelům. Tak si myslím, že je to zlatý věk teď a rád bych toho využil. Tak Ladislavě, moc díky za tady tuhle vizi, která se také hrozně moc líbí mně. Já vám přeji, aby se vám cesta do Santiaga povedla, abyste si užili taky té pomalosti, která možná v tom rychlém světě má jako velkou přitažlivost. Moc vám děkuji, že jste natočil se mnou tenhle podcast pro náš portál Má Evropa. Těším se, jestli přečtu něco, co napíšete. A samozřejmě, kdybyste kdykoliv shodou okolností náhodou šel pěšky kolem Bruselu nebo Štrasburku, když tam budu, tak vás tam určitě hrozně rád uvidím. Takže děkuji. Moc krát vám děkuji. Se těším na další podcast. Naschledanou, děkuji. Naschledanou.